v letech 2008-2009, když byla, jak se říká, hospodářská krize, tak se zmenšovalo množství komunálního odpadu. Teď v dobách vlastně hospodářského růstu se to množství navýšilo. Necítíte se někdy jako hrdina třeba v té práci? Víceméně žijeme v době, já říkám, plastové, obalové a informační. Jsme zahlceni informacemi ze všech možných stran, ale jako spotřebitelé se chováme tak, jak nám trošičku určují ti dodavatelé těch výrobků, jo, a prodejci. Že prostě obal prodává a my malinko méně přemýšlíme, co kupujeme, v čem kupujeme, koupíme si zboží a pak ta kvanta obalů a různých materiálů vyhazujeme jako odpady. Česká republika samozřejmě má platnou legislativu v oblasti odpadového hospodářství. Z ní například vyplývá, že Česká republika musí mít schválený plán odpadového hospodářství. Jednou z priorit, jak legislativy, tak těchto plánů je předcházení vzniku odpadů, aby žádné odpady nevznikly. A když už odpady vzniknou, tak se mají materiálově využít. Pokud nejdou materiálově využít, tak se mají nějak jinak recyklovat, dejme tomu například energeticky, a pokud ani toto neumím s tím odpadem udělat, tak se musí odstranit na skládce. To je poslední možnost, kterou mohu s odpadem de facto udělat. Je takzvaná hierarchie nakládání s odpady a k té by se měl každý původce odpadu, i to město, obec, firma držet. Takže jsou prostě vytyčeny určité cíle. Kolik odpadů by se mělo zrecyklovat, jo, a jak. A tam má dojít k postupnému navyšování recyklace odpadů a obalů. Určitě to začíná tím, že stojíme v obchodě a vybíráme si jogurt. Je to o tom, že většina kelímků od jogurtu je vyrobená z PETu. Jsou samozřejmě i jiné. Teď je to o tom, co si vybereme a až ho sníme, kam ho vyhodíme. Pokud ho dáme do žluté nádoby, na plasty nebo do pytle, tak nám ho sveze svozová společnost a dostane se na třídící linku. Pokud svozová společnost má odběratele na tady tuto komoditu, tak se vytřídí, jsou slisované do balíků, skladované přechodnou dobu a přepraveny ke zpracovateli. Zpracovatel většinou tenhle materiál pomele a vyrobí z něho granulát. A vlastně tady z toho granulátu se pak vyrábí všechno. Nebo je to tak, že se to prodává přímo tomu, kdo si z toho udělá to, co potřebuje. Energeticky je to náročné hodně a je to o tom, jestli to má smysl. To, že to lidi vytřídí, ještě neznamená, že to někdo koupí. Takže opravdu, pokud to nemá ten odpadový tah na trhu, tak je to vlastně nerecyklovatelné. Takže jakou máš živnost? Nejhorší je v zimě. V zimě je hrozně křehká.
V létě je nezničitelná. Mají hodně odpadu nějak, ne? Vždycky. Vždycky? Ano. To vybraní. To jsou ti netřídič. Netřídiči, to poznáte, jo? Navíc jsou lidi, kteří mají čtvrtku a nekomu zbytečnost. Nacházíme se před budovou třídící linky technických služeb Zlín. Tato linka byla vybudována v roce 1995 a v provozu je od začátku roku 1996. Pracuje na ní asi 15 stálých zaměstnanců. Máš prastarý stroj. Ten stroj je skoro starý tak jak já. Takže s takovouto technikou tady pracujeme, což samozřejmě na moderních třídících linkách není, že? Každá pracovnice má za úkol vytřídit určený druh plastového odpadu. Ten se následně vlastně odkládá do krabic před nimi a z těchto krabic se plastové odpady přesypávají do lisů, kde se následně lisují do balíků. Třídí se zejména pedláhve, duté obaly, folie barevné a bílé a obaly Tetra Pak. Ale je spousta dalších plastových věcí, výrobků, které používáme, které jsou z plastu a ty samozřejmě v dobrém úmyslu jsou tříděny občany, lidmi, ale prostě to jejich roztřídění podle materiálu je opravdu velice složité. Takřka nemožné až, jo. Plastu je za rok celkem asi 1200 tun. A víme, že z toho je odpadu tak kolem 30%, takže využije se zhruba 700 tun plastu, zhruba těch 400 až 500 tun jde na skládku. Ty ženy poznají vlastně jenom podle známých druhů, jo, prostě těch nejvíce, co se vyskytují, obaly od potravin nebo drogistické obaly. Tam jsme si jistí tím druhem materiálu. Jsou prostě druhy materiálu, jako ty kelímky, kdy si prostě nejsme jistí, tak bohužel ho nemůžeme třídit a dále předávat k využití. Jde to určitě zpracovat, využít, ale prostě my na to nemáme podmínky, aby jsme to byli schopni v dané situaci třídit. Jednoduše se dá říci, že všechny kelímky končí na skládce. Zatím. Od března minulého roku skoro všichni v České republice takzvaně valí na sklad nápojové kartony. To prostě nikdo nechce. Čína, řekněme, stanovila nějaké limity znečištění plastů, které k ním jdou. Musím říct, že co se týče plastů z České republiky, vytříděných z třídicích linek, tak by se tady ty kvóty vůbec neměly týkat, protože ta kvalita je perfektní. Jsou firmy, například v Německu, kde se obsah barevných kontejnerů, konkrétně s plastem, prostě slisují a jde to do Číny. A tam samozřejmě vzniká problém. Na třídicí lince jsem dělala a mrtvá kočka v tašce, žádná sranda. My v podstatě neumíme zhodnotit a promítnout do cen plastů externality, protože třeba se vyčísluje, kolik miliard vlastně stojí úklid, kolik bude stát peněz odtěžení plastu z moří, vlastně a ty ceny nejsou v ceně plastů. Jednou z největších problémů plastů jsou, že jsou moc levný. Jo, sem tam bavíme o tom třídění a takových těch blbostech, ale jak říkají, to je profesionální deformace, že? A jednou jsem spolubydlícímu zachránil kurňa 500. Vyhodil minulé Vánoce v obalce 500 do koša. A já se včera ráno říkám, však to je papír, to patří do papíru, že to vyhodím do papíru, jak půjdu do auta. A 5 kilo tam bylo. Jak jsi mu to řekl? Tak jsem mu to tam nechal se vzkazem, to 5 kilo, že má štěstí, že třídí.
tady najdete všechno, nové věci, pope, CDčka, A našel jste někde něco cenného? všechno možné. A našel jste někde něco cenného? Jo, zlaté zuby, Prosím? zlaté zuby. Zlaté zuby? Jo, víte, kolik je v těch mobilech zlata? Protože lidi za to nic nedostanou, tak to určitě hodí. To je celý problém. Je to všechno o penězách, já vám to řeknu. Protože to je biznis. A myslíte Odpady. si, že se to změní někdy? Buď tím lidem to zdražit, no nevím, to je těžko. Myslíte si, že se může Musíte změnit? vychovat, Jako... musíte vychovat generaci, tak se říká. Oni už to učí dneska ve škole. Ty staré lidi těžko předělat. Balíky jednotlivých druhů plastů, které jsme vytřídili a takovýmto způsobem zpracovali, jsou potom odváženy k jednotlivým vlastně zpracovatelům, jednak tady v České republice, jednak do zahraničí, zejména Číny. Každá barva nebo druh materiálu má svou cenu. Který materiál je nejdražší na odpad? No je to asi ta čirá pedláhev, řádově 6-7 korun za kilogram je výkupní cena. A legislativou je taky dáno, že od roku 2024 je zakázáno skládkovat směsný komunální odpad a jiné recyklovatelné a využitelné odpady. Takže se musí na ně projet nějaké využití, například energetické. Je to za 6 let. Nemáme prováděcí právní předpis, takže nevíme, co se bude moct a nebude moct na ty skládky ukládat. To znamená, že obsah černých popelnic nebude moct být nabrán do auta a vysypán na skládce. To je poměrně jasné. No, ale co jsou recyklovatelné a využitelné odpady, momentálně nestanovené prováděcím právním předpisem, to už neví nikdo. A teď je to o tom, jestli například to bude ten výmět z třídící linky, ty nevyužitelné další odpady, protože pokud to nebudou oni, tak co s tím budu dělat? Podle mého názoru není na konci roku 17 reálné, aby se od roku 24 přestalo ukládat směsný komunální odpad do skládek, protože nejsou tady na to vybudované technologie, ani nevím o tom, že by se ve větší míře tyhle technologie tady v České republice stavěly. Respektive chystala se příprava takovýchto staveb. Obalový zákon, který platí v České republice, je vesměs nepoužitelný a nevytváří žádný nátlak. Je to taky ale trochu o svobodném trhu a o svobodném obchodování. Prostě pokud mám zákazníka, který mi to koupí, tak proč bych to nedělal? Lidstvo jakýmsi způsobem pokračuje dál, jo? Zlepšuje se. Jo? Ale mělo by daleko více se zlepšovat i v tom, že když něco vyprodukuje, ty odpady, tak by se mělo o ně postarat. Asi Evropa zaspala dobu, že prostě odpady vyvážíme do Číny nebo na nějaké nižší trhy mimo Evropu, ale že ty odpady, které se vytvořily v Evropě, měly by být v Evropě i zpracovány. Plasty v moři, no, je to problém obrovský, který se musí lidstvo zabývat. To prostě jinak asi dojdeme do nějaké určité zkázy a my se k ní bohužel asi blížíme, že ne tak důrazně to řešíme, tyhle ty odpady kolem nás a víceméně v přírodě a v mořích, že? Vemte si to třeba, vidíte tam to okno, jo, vyhozené. No, tak je to lakované dřevo, ale je tam třeba hliník, jako jo. Kdyby se vyplatilo to okno rozebrat zpátky, víte, kolik by to stálo? To by stálo víc. Tak se to hodí sem. Kolik toho odpadu, jako takhle, když s tím zacházíte denně do styku, kolik toho odpadu si myslíte, že vlastně lidi jako vyprodukují zbytečně, že by se bez něho obešli? Všechno. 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 To už... Tak. To vidíte sám, když jdete do obchodu, do kolika věcí vám to zabalí.
To je všechno o penězích, jako. Zdražme to tolik, až prostě si vezmete radši tu konvičku, půjdete pro to mléko s konvičkou, vezmete si igelitko, budete s ní chodit do obchodu 5krát, ne jednou, že, a tak dále. Odkud to má přijít ta změna chování? Bylo by ideální samozřejmě ze spodu od lidí, jo, aby každý prostě byl schopen jaksi racionálně uvažovat a chovat se zodpovědně, jo. Ale mám obavy, že prostě žijeme spíš v takové době, že se nám to musí spíše přikázat ze zhora. Abychom si uvědomili, řekli si, aha, nedělám něco špatně, nejde to dělat lépe, jinak. Odpady, to je jaksi někdy až to poslední, co lidi zajímá. Co může jednotlivé změnit? Rozhodně přemýšlet vždycky u toho nákupu nebo ještě před nákupem. Jestli si není dobré vzít nějaké tašky nebo obalové prostředky se sebou na nákup, abych prostě při tom vlastním nákupu potom nekupoval zbytečné nějaké obaly. A samozřejmě už dneska jsou moderní i prodejny bez obalu, že? Kde si chodíte vyloženě se svými obaly a nakupujete potraviny, mouku, cukr, mléko z těch větších obalů v té prodejně a odnáší se to ve vlastních obalech toho zákazníka. Většina zákazníků asi bude dávat na to, aby si kupovala zboží v obalech, protože obal konec konců prodává, že? A je na něm napsané složení a ne každému vyhovuje zkrátka kupování bez obalu. Je? Ale myslím si, že to procento zákazníků, kteří budou nakupovat bez obalu, rozhodně bude růst. Jo? Nakupujeme v bezobalovém obchodě ve Zlíně. Vlastně tím, jak jsme se teď přistěhovali na tu vesnici, tak musíme mnohem víc plánovat. Není to už jako když jsme bydleli v Brně, mohli jsme si zaskočit pomalu každý den někam prostě na nákup. V tom bezobalovém obchodu je to super v tom, že i když tam třeba člověk jako stráví více času na tu jednu návštěvu, protože jako to je pomalejší, musí se ty suroviny odvážit a prostě podat a tak je to mnohem příjemnější, protože si člověk povídá s tím prodavačem a často tam potká jako stejně naladěný lidi. No a není to jako taková anonymita. Tak to mě na tom baví asi. Určitě je nákup volba a je to o tom, aby výrobci poslouchali, reflektovali tady tu volbu. Tam to začíná, protože my pak produkujeme odpad. Je to o nějakém vytvoření tlaku na toho výrobce, aby on se zamyslel nad tím, že to jde dělat lépe tím směrem, o kterém se tady teďka bavíme. A ve chvíli, kdy doma vybalím nákup a už toho mám 2 tašky, co bych měla vynést zase ven, tak je prostě někde chyba. Budeme stavět novou třídicí linku na Suchém Dole. Kapacity budou úplně někde jinde, práce těch lidí tam bude úplně někde jinde, bude to snazší, jednodušší. Ale pořád je to o tom, že to musí někdo koupit.